Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. O odpuštění se mluví v pohádkách. Je to velké téma mýtů, pověstí i speciálních terapií a nebo duchovních nauk. Jasně, v životě bychom měli umět odpouštět a snad i dokázat o odpuštění požádat. Co to ale přesně je? Kdy zacítíme úlevu odpuštění a na čem je závisla? Kdy se spustí? O tom všem jsem si povídal s terapeutkou Radmilou Telvákovou, pro kterou je odpuštění jedním z velikých témat. Sledujete podcast a youtubeový kanál Housebot Petra Horkého. Moje pořady a rozhovory najdete na spoustě různých audio i video platform, ale to hlavní je, že pokud byste chtěli kompletní materiály bez reklam a včetně bonusů, pojďte na můj kanál na Hero Hero, přesně na herohero.co lomeno Petr Horký. Uh, mám dnes brýle jako důležitou rekvizitu, abych si mohl číst, nebo ne okay. si, abych se mohl nahlížet do textu, protože uh, mým dnešním hostem je Radbila Telváková. Ahoj Radbilo. Ahoj. Vítám tě tu. Uh, možná znáte rozhovor, který jsme spolu točili před půl rokem, bych tak typnul. A taková jako zajímavá situace, pro mě úplně nová nastala. Radmila jela společně s Honzou Budařem a se mnou takové čtyři premiéry, kde jsme promítali náš film Vítěz a hovořili jsme s lidmi. Radmila je terapeut, tak u toho byla přítomná, my jsme tak jako na půl z Legrace říkali, že je dobře, že tam je terapeut s námi, protože kdyby to s těmi diváky něco udělalo, nebo kdyby s námi něco udělala ta reakce těch diváků, tak je terapeut blízko. Ale bylo několik okamžiků, kdy jsi do toho opravdu vstoupila, nebo my jsme tě poprosili, aby si do toho vstoupila a častokrát se tam opakovalo téma odpuštění na těch čtyřech večerech, kdy jsme promítali ten náš krátký film Vítěz, který právě i o tom odpuštění nebo o tom ublížení nějakým způsobem je mezi otcem a synem, konkrétně v tom filmu Vítěz. A teď došlo k takové situaci, že Radmila se mi sama ozvala a řekla, Petře, musím mluvit o odpuštění, je to pro mě velmi důležité téma, potřebuji to. Já si na to udělám i takovou jako přípravu. A jestli bys byl ochoten, že bychom to natočili u tebe na Houseboatu, jako teď míněno obrazně, jako v rámci mého podcastu Houseboat, protože dnes to na Houseboatu netočíme. Já jsem řekl, že ano, protože si myslím, že téma odpuštění je velice zajímavé. A je to dneska pro mě takové jako neobvyklé, protože si respondent sám řekl. <laughs> Ale já vím, že hromadu věcí víš velmi dobře a velmi rád s tebou vedu debaty a debatuji o nich. A hlavně i nejenom během těch čtyř večerů, kdy jsme promítali vítěze a povídali jsme si s diváky, tak jsem zjistil, jak to téma odpuštění je vlastně, mně přijde jako nejasné nebo neuchopené, nebo že, že to je prostě téma, o kterém je dobré mluvit. I kdyby s námi třeba půlka lidí nesouhlasila, tak jenom, že se to nastolí jako téma, tak je to dobře. Mm -hmm dlouhý úvod, konečně tě nechám mluvit. Ne, to to nevadí, jenom teď nevím, jestli to takhle necháme, protože pro mě je moc podstatné, mm -hmm. že já jsem nepožádala tebe, jestli to chceš, že to musím dělat, jestli to jestli ne, to, je tak to chceš. Na, že obecně mluvit budeš, ale a já jestli jsem se rozhodla, to já vzal. Že to jako málo kdy, málo které téma, už dlouho to nedělám, ale tohle téma jsem si uvědomila, že když usínám, když vstávám, když když se vracím k terapiím a právě na tom vítězi to úplně, na tom, na tom, turné to úplně se vevnitř začalo zpracovávat, jako konkretizovat. A já jsem to sama chtěla na své YouTube dát, že vlastně ten rozhovor sama udělám, že udělám podcast a nabídla jsem ti to, že jestli ty chceš na housebot, tak jo. Ale i kdyby ty ne. Tak já jo. <laughs> Takže to jestli, je pro mě v podstatě. Ne, nevnutila se smy, Ne. ne. To, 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 jestli k tomu to míříš, tak ne. to ano, ne. Ty ano, jsi ano. mi to velmi laskavě nabídla a já jsem to velmi rád vzal. Jo, to je, a velmi to je rád lepší. to u sebe jako má. Je jestli ti to takhle vyzdělo, tak se omlouvám. Tak, tak Ale je to neobvyklé. Ono se mi nestává, Aho? že by mi někdo, i, i z přátel, i z lidí, se kterými často, když mi zavolali a řekli <laughs> Petře, potřebuju mluvit o tomto a budu mluvit jinde nebo u tebe, chceš to nebo ne. A, to takhle jako znělo, jako takhle, pověrně, to bylo, takhle to jasně. Bylo. Takhle to bylo. Tvůj signál zevnitř, musím mluvit o odpuštění, byl silný, jo, jo, ano, byl, byl, byl. I, I, pro mě byl takový, že jsem si sáhala, co to je za musím, co to je za chci, co to uh -huh. je. A teď už, teď už, teď je to fajn, je to přeskládáno, poskládáno a je to pro mě i moc hezká zodpovědnost. Teda myslím si, že u terapeutu občas může vzniknout že je ucítíme, já teda jsem ucítila, že se k něčemu chci vyjádřit, říct, doinformovat. Mm -hmm. A právě na vítězi, na tom turné, byla jedna otázka, u které jsem zcím, která byla takovou tu poslední kapkou a jsem říká, jo, je fajn to říkat. A to byla otázka, jak se pozná, když člověk odpustí. Uhum. A vlastně často se tam ptali právě na Budaře, jestli odpustil otci, jestli se už jste odpustil tátovi, už jste odpustil otci. A tahle otázka, ta konotace, je nesmírně silná na uzdravování těch bolestných procesů mezi námi. A je fakt jedno, jestli to je nějaká velká rodinná křivda nebo jestli se my dva pohádáme a já půjdu ve na naštvaná a, a někdo mi na ulici řekne, a už mu odpustila. Odpust mu. Už mu odpust. Ta tak tato uhum. konotace vzhledem k té praxi, můj, kdy. Lidé si často myslí, že už odpustili a um, přichází třeba právě na tu práci se mnou, ať už jako k masérovi, anebo k, na nějaké konzultace nebo práce s nějakou emoční rovinou, nebo jednou s jednou s emoční rovinou, tak oni si myslí, že odpustili, až to téma vůbec už nemusí otvírat. A jsou tam dokonce hrdí na to, že už je to v pohodě. A ty těla, jejich reakce... A nebo reakce ve vztazích, u kterých by to nečekali, odpovídají tomu, že odpuštěno nemají. A mi připadá, že odpuštění je velmi krásná událost, doslova, takový děj, mezi čímkoliv. Odpuštění, to puštění přinese něco tak hezkého a my to chceme. Mm -hmm. To tělo mm -hmm. to chce, my to chceme. Já si to myslím, úplně, myslím, že každý to to chce. A zároveň to není jednoduchá mentální cesta. Takže jsem o tom chtěla mluvit, jo. Já k tomu ještě chci jenom dodat pro ty, kteří neviděli vítěze, nebyli na těch Je to 15-minutový film, ve kterém je zaznamenaný nebo zdramatizovaný příběh, který je inspirovaný skutečnou událostí, která se stala Honzovi Budařovi a jeho tátovi. A došlo tam k velkému zranění nebo k velké bolesti. A ten film to nějakým způsobem jako pojmenovává a nabízí i nějakou katarzi. A právě Vyvolává to úžasné debaty s lidmi, kteří u toho byli. Ty jsi velmi dobře řekla, že hodně lidí se ptalo, jestli už táto by odpustil. Řada lidí automaticky brala, že už to je odpuštěné, když je natočený film. Ale nevybavím si, že by tam snad byla jediná otázka, už se vám táta omluvil, no, no, no. že mně přišlo, jako kdybychom brali v tom probuzeném duchovním, ezoterickém, ne, nejenom ezoterickém, nebo v dobrém slova smyslu ezoterickém no, no. světě, že odpuštění je tak jako automatické, protože to je odrazem toho, že já jsem to překonal. No. Ale přece odpustit se nemusí, nebo taky odpustit nejde. No. A taky tam je důležitá ta reakce té druhé strany. No. A že někdy se odpuštění může přelepit takovou jako nálepkou přes pusu a na ní je napsáno umlčeno. Mm -hmm. Nebo už nemluvím, nebo už neříkám, nebo potlačím. A to není odpustím. Mm -hmm. Tak stejně, jako se někdy používá, já sice odpustím, ale celý život si to pamatuju. Ja. To taky nemyslím, že je odpuštění. Mm -hmm. To si myslím, že je taky něco úplně jiného. Mm -hmm. To je to, to je jedno, co to je. Ale mm -hmm. není to podle mě odpuštění. Mm -hmm. ještě, a ještě chci dodat jednu věc, ty jsi mi kladla na srdce, že nejsi psychoterapeut, ano. že jsi terapeut ano. a že člověku rozumíš přes tělo ano. a došáhneš do člověka, do jeho duše ano. přes tělo. To, říkáš ty. To, říkám to, to já. říkáš ty. to říkám já a je taková i moje zkušenost, že prostě na mě Děkuji. sáhneš a poznáš, ty něco řešíš, ty tohle nemáš jasno. Ono že... to mluví, no? ten to tělo mluví, ten nervový systém je. Na to velmi šikovný ty reflexy jsou. Takže ty šáneš na člověka a řekneš, je, vy jste neodpustil. Fakt a to je ne. až tak? <laughs> Takhle to mm, není a je. Mm -hmm. um, je. Je to tak. Já pracuju s lidmi skrze tělo. Vlastně nej, nejdýl skrze tělo, ale je mnoho lidí, s kterými nepracuju skrze tělo, pracuju přes různý vášní dialog a, a nebo introspekci jeho. a tak. Takže pracuju ale ta vášeň, ta moje srdeční já nevím, poloha, ta je práce s tělem. Mhm. A to je proto, že to tělo už udělalo mnoho práce za nás. Takže je to něco, čeho se dá dobře od, odrážet. A právě to odpuštění, to stav, ve kterém jsou spojené synapse, Bludný nerv. Teď jsem měl nádherný rozhovor se Stefanem. Ano, ano, nádherné. Ale já jsem se třeba tohle učila už před mnoha, mnoha lety od Petra Levyho. Úplně úžasný taky. Tak to jsou ty systémy nervové, které odpovídají, v jaké fázi my jsme. té klidové nebo té připravené k čemukoliv, k boji, k útěku. A tohle na tom těle je poznat. A také tam poznat, kde je už necitlivost. To znamená, že ten člověk si myslí, že se už uvolnil a já vlastně vidím ty reakce toho těla na reflexních místech, jak reaguje. A tam vzniká i rozhodnutí, jestli já to tomu člověku řeknu. Jo, jestli, jaká vlastně naše ta cesta bude s tím člověkem. Protože, protože tam se můžeme vrátit k tomu. To, že člověk cítí, že má klid s tím člověkem, že nemá reakce vůči němu nějaké nepříjemné averze, sarkazmus, mm -hmm. že se nebojí toho člověka potkat, že vůči němu už nevysílá signály nevraživosti. To ještě neznamená, že je odpuštěno. To mm -hmm. tak opravdu nemusí být. A ta odpověď, ať si vlastně třeba hnedka můžeme rozvinout, že nevím, jestli teďka neskákáme, mm -hmm, ale snad pojď. ne, je, poznám, že jsem odpustila někomu naprosto jasně, když vím, že ten Proces odpouštění ve mně probíhal. To znamená, že prošly emoce, které jsem cítila, dotčení, které tam byla, ať už je to v jakýchkoliv fázích, to znamená, jak, jakkoliv dlouho to trvalo, jestli v milisekundách nebo v dlouhém dialogu, ale já vím, že probíhal ten dialog, za co se zlobím, co mě bolelo, že se to nějak pojmenovalo obrazem nebo i slovem, že o tom vím, že vím o tom. Co jsem si pomyslela, co mě trápilo, co mě zazlobilo, čemu jsem nerozuměla, uhum. že to vím, pokud to nevím, pokud tam neproběhl ten emoční a s tím mentální proces zpracování těch dějů, tak jsem neodpustila. A to je něco, co vím. Já to prostě vím. A ty si dneska říkal, že tam. Někde by to mohlo vypadat domněnka, že já potřebuju k tomu toho druhého člověka. Nepotřebuji. Hmm. Já vlastně nepotřebuju vůbec vidět, slyšet, doujistit se, doříct si to s tím člověkem. Někdy to život hezky zařídí, že se to stane, ani nechci, někdy k tomu jdu sama. A to, co potřebuju, je zpracovat všechny ty vnitřní děje, které se v té chvíli staly. Oni tam zůstávají. První ještě věc, pojďme úplně na začátek. Hmm. Kdy přichází na řadu odpuštění, co se musí stát? Někdo by ublížil, někdo by okřivděl, někdo mě byl. Co je situace, která vyvolá vlastně potřebu, nebo která se nedořeší, dokud není odpuštěno? Jo, tak když jsem o tom přemýšlela, hlavně se s tím potkávám, tak já se potkávám s takovými asi teď mě napadá střema situacema. Kdy člověk se potká s něčím, co nečeká, a chce, aby bylo jinak. Mm -hmm. To znamená, že má své přesvědčení, že by to mělo být jinak. A zlobí se, že ten člověk to dělá také jinak. Děje se to špatně, jo, on se chová špatně. On... A to je čistě kulturní, rodinné, sociální i osobní nastavení, které má možnost vyříkat se, které, které může zůstat jenom mentální, dobrým dialogem vyřešené. A já se můžu setkat s něčím, co očekávám a není to samozřejmé třeba. Mám, no. Máme u nás nějaké zvyky, ty si přišla nabouráváš je, my se na tebe zlobíme, že je nabouráváš, ty se na nás zlobíš, že my tě do toho nutíme. No. Tak vzniknou rozepře, oba jsme na zlobení, ale jsme schopni přijít a říct si, počkej, my to u nás děláme no. takhle. A nebo nejsme schopni, Nebo nejsme schopni, ale je to tato událost. Takže no. nám někdo jiný může říct: hele, tady jde o domněnku, ty čekáš, ale ono nemusí. Mm -hmm. Něco? A záleží, jak hluboký ten spor je. Jestli se to týká základních interakcí, já nevím, čehokoliv, očekávání, podání ruky, já nevím, co, čehokoliv, nebo jestli už se to týká nějakých rodinných zvyků, anebo se třeba i národních zvyků, já nevím, čehokoliv, kulturních. A pak se potkáváme s tím, že člověk, že člověk je dotčen že je zrazen, že je, že něco čekala, a byl tam hlubší vztah jako závazek. To je nějak, nějaké zrazení, nějaké, nějaká změna, s kterou jsem nečekala a bylo tam slíbeno. Bylo tam jako podraz prostě. Podraz, jo, třeba. A potom jsou to různé druhy agrese. Od jakékoliv znásilnění, emoční, fyzické, Jakékoliv, tak, takhle, takhle, takhle asi se dá popsat, s čím se potkávám, že lidé zažijí a ty reakce nedořeší, ale zažije. tak, takhle. A, a důležité je, a nějak to ve mně zůstává. Jo, jo. Já toho člověka uvidím a zase se trošku jako naštvu. Já se nesítím dobře. Musím na to vzpomenu a je mi zase nepříjemně, nebo na to nemůžu vlastně zapomenout, protože Třeba. mi to nějak zlobí. A to jsou tyto situace. Jo. A já si řeknu, a to je kravina, já už jim to odpustím. Jo, A ano. se jí zastane. To je jedna věc. A druhá, druhá, hlubší, ta záležitost, která se tam uděje, že to není mezi mnou a tím člověkem, ale mezi mnou a mnou. Mm -hmm. Že já jsem měla nějaké přesvědčení a často jsem něčemu velmi krásnému věřila. A já tomu vlastně chci věřit dál, mm -hmm. ale pokud já to potlačím, tak tam ta rozhodnutí i s tou Původní důvěrou v něco jsou pomačkaná. Ale oni tam jsou, to říkám možná nejasně, ve chvíli, kdy ty mě udeříš, a já to nebudu čekat, a ty mě udeříš, a pak mi řekneš, že já jsem si fakt, já, jsem, já jsem, to přehnal, ale jinak jsem dobrý chlap, víš to. Mm -hmm. jo? Tak já tam ve vnitřku můžu mít. Já, já mám nějaké přesvědčení o tom, co se mezi mužem a ženou může stát. To jsem překročil. V jakém bezpečí chci mít vztah, co pro mě je bezpečí. A mám tam už přímo v tom ději rozhodnutí, co si o tom myslím. Mm -hmm. Já to tam mám. A pokud já to nedostanu až tady, tak nebude zřejmé, co odpouštím. Mm -hmm. jo? A to je zase u těch všech třech situací. Vlastně já se tady můžu zjistit. Já ti odpouštím, že si, já nevím nalil mlíko do hrdce, kam se to dávat nemá. Jo, jo. Jo. <laughs> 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 a vlastně pak řeknu, to vlastně nemůžu odpouštět, to je blbost, to je moje očekávání a, a vezmu to zpátky, ale pojmenovala jsem první, mm -hmm. na co se zlobím. Mm -hmm. Nebo, hele, ve firmě se to dělá tak a tak, hierarchie je taková, v rodině táta mluví první, a nevím, něco a zase se pojmenuje, na co se zlobím, mm -hmm. co se nesmí a co si o tom přesvědčení myslím a můžu tam vést dialog a může dojít k usmíření mezi těmi lidmi, nebo aspoň, nebo i ve mně. To je to, na co nepotřebuju toho druhého. Mm. Já sama, když si pojmenuju, co ve mně bylo ublíženo, zrazeno, potlačeno, posunuto agresí, ničeno, deformováno, uraženo, zostuzeno, jakkoliv zastaveno, tak když si to pojmenuju, tak teprve pak vím, co chci odpustit, a to má ty dvě roviny emočně vyjádřit dozvuk, emoce, uvolnit. Už jenom výdech, dostat se zpátky na tu hranici, pojmenovat ten spor, nebo ten čin, mm -hmm. který to způsobil, a dojít k, mému, k mé jistotě, co si o tom činu myslím. A teprve potom může dojít ve mně k usmíření, k jistotě toho, že jsem uvolněná, uklidněná a pustila jsem to a nemusím toho člověka vidět. A to je nejdůležitější v téhle té oblasti. To je tady bylo to hrubé odhady. A ono Znásilnění nemusí trápení, být, jo, tak a nemusí to být opravdu fyzické. Uhum. Často to je emoční m, i mentální nátlak a v těch lidech zůstává velká stopa m, ponížení, zastavení a hlavně oni jsou stále v té obraně, což tady si už rozebíral v těch jiných rozhovorech, kdy ten nervový systém stále vykazuje strach, nebezpečí, to trauma je zastavené v tu chvíli ano. a když přijde situace, která mi to připomene, tak já jsem okamžitě v obraně k tomu traumatu. Tak. Takže někdy reagují neadekvátně, třeba hrubě, jo. tvrdě, nebo mimo souvislost, protože mm. mě to hodí zpátky do té bolesti, zpátky do toho trápení. A nebo ano, tam často kouktu jsem. A nebo dokonce, toto ještě jsou reakce, že jsou už nějak viditelné reakce, mm. Mm. ale já tady můžu zůstat v tom poníženém, skroceném. Pořád. Ano. A vlastně no, tím pádem moje odpustil, nezlobím se. Je to známé asi, teda v mojem, mojí bublině určitě, známý postoj, hodná, hodný, nedělám konflikt, nedělám problém, um, nemusíme už o tom mluvit. Mm -hmm. Ale ty situace jsou nedořešené. A tak, jak ten to dořešení obsahuje obě ty vrstvy, fyzickou i mentální, tak... Ve stejných rovinách se to potkává, sebo se to projevuje v mém životě. Takže fyzicky se opravdu vytváří somatika v tom těle, tuhle, tuhle záda, fascie jsou pořád plné toho kortizolu, stresového hormonu. Nevyloučila jsem ze sebe ty látky, které byly aktivní a pomáhaly mi zvládnout tu situaci. Přesná konkrétní místa jsou stažená a bojí se, nebo no, nejsou uvolněná. A já je nemohu volně používat pro reakce nebo pro uh -huh. svoji práci. Uh -huh. A i mentálně, já když nemám zpracovanou tu situaci, tak já neumím dobře vést dialog. Uh -huh. Já uh -huh. neumím, to nejde. Já neumím říct, hele, toto mi fakt vadí, tady my si myslíš, co chceš, já jsem proti, mě tohle to vadí, tohle to ne, už tady začíná to a to tohle není pro mě fajn. A my to potřebujeme, my potřebujeme vést dialog, my potřebujeme uh -huh. diskutovat živě. A to, jak my, tak my sami. To, mm -hmm. Ten organismus, ať už já Sám sama nebo nás. V sobě uvnitř, ano, ano. já v té interakci s mým okolím. Ano, tak. v obou těch mm -hmm. buňkách, to, že se stanem mm -hmm. nějakou buňkou, buď skupina, nebo jsem sama buňka, potřebujeme ty volné reakce, aby to běželo, aby jsme to stále mohli diskutovat a měli tam ty fáze uvolnění a napětí. Je tomu rozumět? Nebo když já to tomu rozumím, mm -hmm. věřím, že i ti, co se na to budou dívat mm -hmm. a co budou poslouchat, mm -hmm. že tomu rozumět budou. Mm -hmm. Pojmenovali jsme to, ty situace, ze kterých já můžu potřebovat to odpustit, nějak, abych se toho zbavil, odpustit, ono no to odtečel, odteče, ano, ono ano, se, ano, to pustí, se to pustí, se to pustí, to prostě nemusím to držet, protože jinak to držím, až tak, že se to proprne do toho těla. Že ty jsi řekla, jo. že cítíš, že to tělo je někde stažené, prostě, jo. že to tam fakt jako nahmatáš, uvidíš. Záda, ten sympatický, ten, ten ten celý nervový systém, který nám řídí ty orgány, které jsou aktivní v našich silných reakcích proti, tak oni jsou aktivní stále a tím pádem určité svaly a místa jsou zatuhlá, oni nejde jim se uvolnit. A ještě je to tak, že to tělo často bolí na jiném místě, než je opravdu tou příčinou té bolesti. Je to, už, to, že to něčím vyrovnáváme a tak já jenom říkám, já to tady mám, to mám ze stresu, ale a ve skutečnosti ty bedra nebo ta zára jsou nějak pokřivená a, a my se pořád krčíme, nebo jsme pořád připraveni uh -huh. k tomu jít naproti. Takže ano, na tom těle se to pozná. Možná by to nikoho nezajímalo, že ti lidé jdou, jdou, jdou k terapeutovi a uh, oni na namasírují a oni žijou dál. Opravdu to, co je pro mě zajímavé, je jsou takové dvě věci. Jedna je, že se nám stále ve vztazích potom projevuje místo, ve kterém jsme se nepostavili, nedořekli, nedokončili to. Opravdu se nám to projevuje a buď vytváříme tlak na, na to, aby změnili, aby se okolí změnilo, anebo aby se nám přizpůsobili. To je něco, mm -hmm. co se děje a je to škoda. A toho se týká odpuštění. To je jedna věc. A druhá věc je, že ty situace stále bolí, a lidé pak těžko navazují blížší vztahy, to je tady z téhle oblasti. Protože já jako dítě si těžko adekvátně vůči rodičům vyhraním, když jsem šikanovaná, ponižovaná, nebo jenom stále kontrolovaná, tlak na výsledek, nebo tam je, jsou tam dvě, tři silné zkušenosti, které ty rodiče řeknou, že jsem tak nemyslel. Ale to dítě opravdu je zasaženo tím nějakým konkrétním činem toho rodiče, zlobou, výstupem proti něčemu. A tohle těm lidem brání vytvářet si znova blížší důvěru v těch blížších vztazích, i přesto, že ve vztazích jsou a snaží se a velice, bych až pokorně tam, tam hledají cesty bytí v těch vztazích rodinných, mm -hmm. tak mm -hmm. jim tam vlastně chybí ta původní důvěra, protože než ten otec těm, Ti nějak zradí a ublíží ti, nebo zjistí, že fakt tě kontroluje a nemá na tebe třeba tolik prostoru lásky a, a nefandí ti, nebo se rodiče rozvedou a, a ty opravdu konkrétně pozituje, že na tebe nemají prostor, nemají vůči tobě už soucit a laskavost, cokoliv, cokoliv, to klidně konkrétní situace může být fajn, tak já tam ztratím kontakt s tou původní důvěrou. Já jsem důvěřovala, že si rodiče budou rozumět. Já jsem důvěřovala, že mi máma bude naslouchat a bude mě chránit. Nebo dává mi bezpečí a zdroje máma. Já jsem důvěřovala, že táta mě bude chránit, že je to fair chlap. A u všech, u obou dvou počítám s jejich nerovnostma, ale s nějakou hlubokou charakterovou nevlastností, postojem, nějakým činem, o který se potřebuju v životě opřít. A já, když to tu nedokončím, tak já to nejsem schopná v těch vztazích navazovat taky. Já vlastně sama polknu tu původní důvěru. Mě a už se o to neopírá. No, já no. si říkám, ono já... to furt platí, ale už tam tu ruku ne... už se tam o to neopřu. Prostě. To ještě, je furt to, ještě, to, ještě to je hlubší, je to přesně a jdeš mi krásně naproti. Já už počítám, že to tak není. Jo, Ne. To už já, se já, se řeknu, já to tak chci, ale ono to tak není. A já už zapomenu, že to tak chci. Mm -hmm. Já zapomenu, že to tak chci. To je chvíle, kdy najednou rodič dokáže dítěti říct, nevěř lidem, jsou to něco, nebo všechny Aha, ženský asi... jsou, děkuji. Programme. Všechny ženský jsou, vztahy něco, děti jsou, a teď ti lidé si neovědomují, že tím prozrazují, čemu sami přestali věřit mm -hmm. a už se ani nevrátí k té situaci, protože přijít po 20, 10 letech k otci a říct, tati, tehdy se stalo, mami, tehdy se stalo, tak ne vždycky je to přístupné. Ne vždy. Mm -hmm. I když já si myslím, že vždy. A ty lidé často v tom vidí komplikaci a nevidí v tom smysl hlavně. Nevidí jo, smysl, zase proč to... tady to... vytahuješ, vracíš se k něčemu, co už je pryč. Přesně, tak, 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 že si přesně tak. Vlastně, dokud tam člověk nevidí smysl, opravdu organický, hluboký, fyzický smysl, i emoční smysl, i mentální smysl, tak on nepřipraví tu situaci. On řekne, mami, teď to bude trapný, ale já to potřebuju říct, protože já jsem to tak zažila. A mm -hmm. představ si, je to ve mně tak dlouho kvůli tomu, já ti potřebuju říct, že toto neomluvím. Já s tím nesouhlasím. Kdyby jsi věděla, jak mě to naštvalo. Mm -hmm. Mm -hmm. A mám to v sobě až tak, že já vlastně musím říct, že, že já neomluvím, že jste to tak dělali. Já to chápu, to, to je jasný, měli jste důvody, ale já to mám takhle. A tam často připomínám, že takhle se v historicky určité generace doslova museli zachovat. Mm -hmm. jo, změna otroctví, mm -hmm. změna mm -hmm. některých uh, struktur společenských. Museli si ty generace zachovat tak, že vymezili že se, vymazili, vymazili, vymazili no, se prostě a museli. Sebe. Museli sebe. Museli, museli, A to znamená, že museli říct: Já s tím nesouhlasím. To, že budu takový, to, toto už nebudu následovat, tohle nebudu dělat. A nemyslím, že to je správné řešení. Mm -hmm. A tohle to tohle tam je také v tom celém problému nebo tématu spíš je obsaženo i to projevit svůj postoj a mít za něho zodpovědnost. A to neznamená neakceptovat názory a, a reakce těch druhých. Vůbec ne. To znamená, že já akceptuji a o to víc akceptuji sama sebe. Mhm. A proto potřebuju ten postoj pro sebe říct. A teprve pak vzniká prostor pro dialog, pro klid, pro mír a třeba i pro, pro humor. Nepřišel jsem se hádat, nepřišel jsem tě trestat, ale přišel jsem říct, jak to mám já. Jo. To je ono. Je. A ještě potřebuju doříct, není to nutné. Bavím se jenom o tom, že takhle to vypadá, takhle to může vypadat. A víš co? tím bych nechtěla zavést, jak to má vypadat. No, že když ta cera přijde... Já myslím, přijde, že to každý má sám. Není když ta, se... To první je vůbec zpracovat to sama v sobě, dostat se k tomuhle a pokud tím jenom, jak říkáme, že to může vypadat, pomůžeme lidem, aby vůbec cítili, že by se na to mohli podívat a neznamená to hnedka konflikt, tak je to cesta. Ale já u těch lidí, s kterými mm -hmm. pracuju, když se opakovaně dostanou do situace, že ta somatika prostě... Kdy se uvolňuje jenom tehdy, když najednou nadávají. A nebo jenom tehdy, když začnou plakat. A že je pro ně těžké si to dovolovat, protože často říkají, já do toho nechci, Radmilo, to už bylo, já to přece nebudu prožívat. A proč bych měl, že chlapi o tom nemluví? Proč bych to měla řešit? Je to prkotina. Tak to tělo říká ne, to říká, prkotina to není. A nebo pokud je to porkotina, tak to vyprť, vyčurej, já vždycky říkám s proměnutím, dostaň to ven a, a, bude to dobrý. Takže pokud pomůžeme lidem jenom těmi příklady k tomu, že budou ochotnější se sebou lépe vést dialog a zpracovávat ty situace, Pravdivěji a přesněji, jak je odžili, i s tou křivdou, i s, tím, i s tou bolestí, i s tou naštvaností, aby se dopracovali k tomu svému, k své důvěře, čemu věřili, co jim chybělo, co potřebovali, co neobhájí, co, co neomluví, co nechce, aby se obhajovalo. Tak, tak fajn, tak to, to je dobře, když říkáme, takhle může vypadat ten dialog s rodičem, a není to ta hlavní cesta. Můžu k tomu ještě teď něco říct? Určitě pojď, Nebo já nezapomenu. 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 Uhum, uh, povídej. Jo? Jo, ano. Uh, mám tam dvě poznámky. Jedna věc, uh, hodně se tomu věnuje psychoterapeut Jan Benda. Uhum. Všímavost. Uh, mm -hmm. Sebevšímavost, ano. abych rozpoznal, ano, ano. co mě na té situaci vlastně doopravdy nazlobilo. Ano. Není to, že dělali rábus, abych parafrazoval tu kuchyň, ale že to mýkoliv do toho rendlíku kam ja. se lít nemá. Tam je to napůl legrační. Ale v těch dalších dvou případech, když budu tak jako obrazně se pohybovat, ja. jak jsi tady ukazovala ty tři ja. varianty toho, kdy tam může nastat ta bolestivá situace, která pak ja. se nevyřeší jinak než nějakým mimo jiné, jinak než mimo jiné nějakým odpuštěním. tak v jakýchkoliv situacích cítím, -li, že se mi něco vrací, že z něčeho jsem v nepořádku, no a ještě jinak. První je, abych rozpoznal, že něco takového mám vůbec, uh -huh. že mám něco, co mě omezuje, co se mi vrací, kde se cítím svůj, kde cítím stud a proč, všichni jsou v pohodě, já se stým, jak to, uh -huh. to je první akt té všímavosti. Uh -huh. A pak ta druhá věc je přijít na to, kde se to vzalo a když na to přijdu, tak co to tam způsobilo, uh -huh. že to bylo tak ta mlíko do toho mlíku, uh -huh. ale miliony jiných věcí kolem té situace, uh -huh. tak to je jedna věc, kterou tam chci jako zmínit, uh -huh. že ta všímavost není automatická. Uh -huh. Že to je veliká dovednost, uh -huh. že to je kus cesty už u, u, u za mnou, když už to jsem schopen rozeznat. V tom konfliktu nějakém anebo ve stálem tlaku my dobře rozpoznáváme na podvědomí, co je... Záměrem, co je původní, původní energií, jestli ten člověk si chce pravidelně ulevit, jestli chce vytvářet na tebe tlak, protože něco v sobě neunáší, jestli tě chce mít pod kontrolou, protože takhle je mocenský. A my to cítíme. A tam jsou ty skutečné křivdy. Já jsem potkala ty, kteří nadávají, ale to nejsou ti, kteří jsou skutečně čím velkým zasažení. Tam právě chybí ta reakce, ta adekvátní zloba. Ta adekvátní, upřímná naštvanost, přání, aby to tak nebylo. Tam je to deformování. To je pro dnešek vše. Další materiály případně naleznete na www.herohero.co. Lomeno Petr -horký. Mějte se krásně a pokud hledáte cestu k odpuštění, držím palce a ti ve správnou chvíli naleznete. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.